Buzzer channel, start recording. Někdo natáčí, ne! Dobrý, nebezpek! Běžím za hospodem! Jo! Málem jsem umřel. Běžím! Spadl jsem z vajíčka. Hele kluci, ale já musím jít v 10 spát, Mám jo? nebezpek! Mám nebezpek! Juhu! Ty vole. Vodopád! A hodně vás, sorry. Jo, vodopad platí, možná bouchne. Jo, vodopad bouchne. Ceníku, ještě jsi tady ty vole, Já z to posledního. Počkej, co? Jo, jako takhle, už to chápu. Já, kurva! Já jich taky spustit, já nemůžu. Mám ho, jupi. Drž na můžu zaposlat. Další. Já už mám 6-0, kluci, pojďme, vemte mě do klanu. Já mám 1-3, vezmete mě někdo do klanu? Mám ho, dobrý. 35. Nejkluci, Pascal. kde ty vlastně hraješ? Au! Vezměte mě do týmu. Jdu na skalu! A teď jsem docela v piči, Jsem ve protože vajíčku. vůbec nevím, kdo mluví. Jak já nezhruběl tím hlasem, jsou ve vajíčku. Ne, já takhle mluvím normálně. Jo, no, tak Jo, tak mluvíš normálně, ty jsi dobrý. Jako víš jak, on tak mluví úplně normálně, ne, ty vole. Ale kluci, jinak já jsem v pravý půjdu Plošina. do průchodky, jo? Jsem za tebou, Nejklusi. Váku. Pojďte 10, berte to 10. Pojďte, nehoď to tohle. A proč? Proč, Fetixi? Ale jsi horší jak já, víš? Ale tak já jsem vždycky nejhorší, ty vole. Je mi ti líto, víš? Ne, já jenom jsem uvažoval, jestli na Kařezu budou dávat i nějakou cenu za největší lamu. Tam nemám konkurenci totiž. Drž hubu! Kolik Pojď tě respekt? rozhodím Deset, Hele, nech toho, nebo já to potom řeknu ve školce a paní Stelka mě zase bude tahat za uši. Vodopád! Hážu na plošinu. Jsem pod vajíčkem. Zapal mě. Zabili Kennyho! Ty jsi pod vajíčkem, to se hodí na Velikonoce. Jsem pod vajíčkem. A už pleteš tatar? Ty vole. Hej, jak to, že máš rádio snipu? Prostě, protože jsem umřel jak pitomec. Protože je to debil. Kde byl? Kurva, na vlajce. Na naší? Ne, vole, na mexické. Hlídám naší vlajku. No, on už je mrtvý, teď ho zabil, vole. Jsem zkušený hlídač. Dobrý, Já tak jsem jsme to sledu serem, někde. ne? Tam mi dává čenočečku. A, tyhle, pod tím, ty asi jsou lek.